Zdravím všechny Spartany, ale především fanoušky spartanských zpráv u nového videa. Spartané, bohužel jen ovlásek třetí předkol ligy mistrů nezvládli po penaltovém rozstřelu s Bohužel zklamání je velké, vždyť Sparta dvakrát v prodloužení vedla a měla vítězství na dosah. Venku z ligy mistrů je i Dynamo Záhřeb, které minulý rok v lize mistrů porazilo doma anglickou Chelsea. Právě s nimi Sparta bude hrát o náplast v podobě postupu do skupinové fáze Evropské ligy. Vše vypukne ve čtvrtek od 8 hodin na stadionu Maximir. Odvetu bude následovat za týden v Praze od 19 hodin. Hodí se také před začátkem videa, že fanoušci Dynama Záhřeb nepřejedou na odvetu do Prahy. Může to incident v Aténách, kde při potyčce zemřel jeden fanoušek z AEK. Upřímnou soustrast do Řecka. UEFA udělala za zabití Dynama zákaz výjezd fanoušků minimálně na venkovní zápasy do konce sezóny. Cíl Sparty bude tedy ve čtvrtém předkole Evropské ligy jasný vyhrát dvojzápas se Záhřebem a vrátit na letnou po dvou letech skupinovou fázi Evropské ligy. V případě neúspěchu bude Sparta hrát jen skupinu konferenční ligy. A než nám závěrečné předkolo Evropské ligy začne, řekneme se více o našem soupeři, kterým je právě chorvatské Dynamo Záhřeb. Já to nebudu dál okecávat a můžeme začít. Začneme nejdřív v historii Dynama Záhřeb. Klub byl založen dne 26. dubna 1911. Na Kontě má celkem 21 titulů od vzniku samostatného Chorvatska. Mezi další úspěchy patří 15 vítězství v domácím poháru a 6krát triumfoval v chorvatském superpoháru. Řídí se tak mezi přední kluby Chorvatska a v počtu mistrovských titulů je vůbec nejúspěšnější. V dobách Jugoslávie získal klub 9 mistrovských titulů a 9 vítězství v poháru. K tomu v roce 1967 sáhlo na vítězství v Interu City z Cup. Předchůdce poháru UEFA, tedy dnešní Evropské ligy UEFA. Ve finále je nezastavil ani anglický Leeds United. Své zápasy hrají právě na stadionu Maximir, který pojme necelých 39 tisíc diváků. Své zápasy zde hraje i chorvatská reprezentace. Pokud bychom měli zmínit jeho působení na evropské scéně, tak bych rád zmínil jeho úspěšnost hlavně v Evropské lize. Dynamo si ale také zahrálo sedmkrát v skupinovou fázi Ligy mistrů. Tomu přidala desetkrát účast právě v poháru UEFA a Evropské lize. Taky se drží dobrou bilanci, když desetkrát po sobě jdoucích sezónách se vždy dostala do skupiny. Jejich nejlepší sezónou v evropských pohárech je sezóna 2020 až 2021. V ní vyhráli svou skupinu a došli až do čtvrtfinále. Na cestě dokázali vyřadit i anglického giganta Tottenham Hotspur narazili právě až ve čtvrtfinále na budoucího vítěze ročníku španělský Villarreal. V lize mistrů sice vždy skončili poslední, ale dokázali porazit týmy jako Arsenal nebo již zmíněnou Chelsea. Oba na domácím hřišti. Je tedy jasné, že Sparta přijde do pekla a nebude to mít jako v Kodani jednoduché. Jejich nejlepší ročník v lize mistrů byl v sezóně 2019 až 2020. Ve své skupině v konkurenci Manchester City, Šachtaru a Atalanty bojovali až do posledního kola o posub do osmi finále bez úspěchu. Z historie našeho soupeře bych se teď přesunul na jeho současnost. Protože Dynamo má ve svém kádru pár hvězdných men. Jedním z nich je brankářská jednička týmu Dominik Livakovič. Ten je oporou týmu již osmou sezónu a dokázal s ním všechno, co se dalo. Své kvality potvrdil i v posledním zápase mistrovství světa v Kataru, kde Chorvatsku pomohl k senzačnímu bronzu. K němu pomohly i nejen svými zákroky při normální hře, ale i v penaltových rozstřelech s Japonskem a Brazílií. Další hvězdou týmu je Bruno Petkovič. Na to, že je to hrotový útočník, má skvělý dribling. Má také skvělý přehled o hře v 16 a dobrou střelu. Poslední hvězdou týmu je už 29-letý záložník Josip Misič. V Dynamu působí třetí sezónu po přestupu ze Sportingu Lisabon, kde odehrál jen tři zápasy. Předtím působil v Pauku Soluň, Riečese, Specie nebo Osieku. Jeho velkou schopností je exekuce standardních situací. Vždycky dokáže načasovat přihrávku na své spoluhráče. Určitě si budeme muset dát pozor. Velkým varováním jsou i dva góly Kodaně v prodloužení. Co se týče bilancí Dynama Záhřeb s českými týmy, tak je spíše lepší. Bohužel nemůžeme soudit, protože Dynamo moc nenaráží na české týmy. Naposledy se tak stalo v sezóně 2018-2019, kdy v úvodním kole play-off Evropské ligy nestačila Plzeň na Záhřeb v poměru 2-4. Sparta na záhřeb naposledy v Evropě narazila v roce 2008, s chodou okolností ve stejné fázi jako teď. Z dvojduelu vyšel vítězně záhřeb po pravidle gólu na hřištích soupeřů. Sparta sice přivezla ze záhřebu remízu 0-0, ale pak doma remizovala 3-3, což ukončilo její pouť Evropou. Více čerstvou zkušenost máme z přípravy na sezónu, kdy jsme s Dynamem remizovali 1-1. Celkově jsem zvědavý na reakci po vyřazení z kodaní. Sparta si ve dvoj zápase určitě ukázala, že má na to se měřit s evropskými celky. Samozřejmě je dál co zlepšovat, ale vše je na dobré cestě. Sparta se musí určitě vyvarovat typům gólu, jako jsme dostali doma z Kodaní. Dále to bude chtít fyzickou i taktickou připravenost na soupeře. Rozhodně bych nebral vyřazení z Kodaní s velkým nadhledem. Mělo své důvody a těm se Sparta musí vyvarovat. Cítím to stejně jako z Kodaní. Pokud Sparta přiveze minimálně remízu, má vysokou šanci doma na postup a věřím, že aspoň ta Evropská liga vyjde. Lidi, už jsme na samotném konci dlouhého a doufáme pro vás zajímavého videa. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, dejte odběr a zapněte si zvoneček, ať o naše videa dál nepřicházíte. Pokud vám videu chyběla nějaká zajímavost z za záhřebu, neváhejte ji napsat dolů do komentářů. A já se na vás budu těšit zase příště a naslyšenou. Čau!